Jenom, lidi, abyste věděli, co je tady za mnou. Za mnou je židle, na který jsem seděl doteď. Na té židli nesedím, protože jsem dneska seděl a najednou se to udělalo židle. Jako říkám, what the fuck? Co to je, ne? Jakože já vím, že tam bylo jedno kolečko nalomený, takže jsem si jako myslel, že to bude něco společného s tím. Ale kouknu se dolů, židle byla tady, kolečko jedno leželo tady. Jo? Takže... Super. Tyjo, to se mi líbí. Pink nula. Ať to tak zůstane. Tak, akorát se mi to docela jebe, to mi přijde, že od novýho seasonu, tak mám horší ping a že to možná s tím streamem nepůjde nějak dohromady. Hej, ale to je jenom strašný. To je strašný ten internet zase. Ale úplně v háji. Já nemůžu ani sebrat munici, prostě nic. Prostě ono se to neotevře. Prostě ten internet se laguje jako prase. Maruško, zdravím. Ahoj. Oh, hi Mark. Hej, ale... Tak to půjde docela těžko. Děláte si stranu s tím internetem? Tuto jsem měl úplně v pohodě dát. Tady taky není to, čestka. Tady taky asi očividně nebude, ale tak to je jedno. Já to tady už to rozbůram. Čestka není vůbec nikde, no. Není k nalezení. Dneska se mě Fortnite konečně, když mi funguje aspoň trošku ten ping, tak to, tak se mi rozhodl trolit, co se týče čestek. Klasika. Tak. Do háje. To se mi nepovedlo úplně. Hej, ale no tak. Ten ping při tom stavení je fakt hroznej. Tak, je tady někdo jiný? Mně přijde, že jsem tady sám úplně v celém areálu. Ne, nejsem. Už jsem ho viděl. Tak s tím si dáme souboj. No tak to není úplně dobrý. Řekl bych, že týpek nebude moc chápat, já to totiž taky nechápu. Tak, nazdar. Toto bylo docela dobrý. Toto se docela povedlo. Já jsem se chtěl dostat na výhodnější pozici, což bylo dostat se nad něj, že se mi povedlo potom a nějak jsem ho zabil. Ono jde o to, že ve Fortniteu nejde ani tolik o aim, jako spíš o to stavění, jo. Jakože popravdě řekne na to úplně každý lepší hráč, že prostě, já to, tím nechci říct, že teď jsem lepší, jo. Já jsem chtěl říct s tím, že já jsem to slyšel taky od lepších hráčů, že tady jde hlavně o to stavení, napřed se musíte stavět a podle toho, jak dokážete dobře stavět, tak potom až teprve střílejte. O ten aim jde až jako sekundárně, jako primárně vždycky stavět. Ha, tam máme dalšího pána na holení a tady, co jsem viděl, tak taky někdo stavil. Tak, ale já si tady možná postavím launchpad, aby jsem si tam k němu přeletěl. Protože konec konců máme dva. Ale ne, já jsem nechtěl tuto. Tak. WTF? Co jsem to postavil, pane bože? Tak. Tady byl určitě. Tak. Vezmeme si jenom trošičku toho dřeva. Tak, prdíme na to. Jdeme někam dál, protože tady v tom loot lakeu jsme docela nahraní. No, dobrý den. OK, nevím, jestli jsem pomohl jemu nebo sobě. Tak. Každopádně pohoda. Ha, tady je jeden. Jo, tam dělají building to. Building souboj. Tak, super, počkejte si. Já nejsem moc dobrý aimer. To už ale musíte všichni vědět. Do háje, teď jsem ho promeškal. Yes, trefa. No tak to ne! No co a bet, tyjo, tuto.
Bohužel. Bohužel toto už jsem nějak neudělal. Tak, ty kráso, pojď. Aspoň něco nechci, aby mě dneska naštvalo. Jo. Dobrý, tak hned začátek, dobrá střela. To nad tím se budu asi hodně, hodně dlouho přemýšlet. Ale dobrý den. RNG funguje furt špatně? RNG je na tom furt tak špatně, že já budu dingat lightko? To lítá úplně někam totálně do řiti. Před chviličkou jsem hrál GTA 5 a totálně mě naštvala, že mám 100 chutí odinstalovat, hodit nikam do hajzlu a už jí v životě nehrát. Až takhle to bylo špatný. Ježiši Maria. Hruza děs, jedeme nahoru. Hlavně nehraj Artiny. Jo, jako pokud mě Artiny naštvou, tak to nakonec dopadne, takže zase Artiny budu hrát a nic jiného nebudu hrát, no. Dáme nějakou sásku. To ne, asi k Tomi. Protože, jako víš co, my dáme sásku, ty když prohraješ, ok, tak mi něco pošleš, jenomže já když prohraju, tak ty vlastně po mně nic nechceš, takže je to takové jako, že sáska jednostranná dost. A ne, já se radši nesázím ještě potom z toho jsou průšvihy. Protože on teďkom bude kropit asi nás. Ty krása, já jsem taky pakl, proč na nejdu sem. You type for heavy, no to je bomba, to je doma. To je potom vykydáno. Tak, myslíte, že mě vidí nebo ne? Podle mě ne. Teď už určitě. Jak se máš, docela se to dá. Ahoj, já říkal, že vybuchneš ještě jednou. Jo, to kdybyste viděli jakože to GTAčko, tak to jsem nerozdýchal skoro. To prkínka, emoji! Tak. Už ti je zase 22. Jasně, jasně. Až na to, že ti je 26, no. Okurku znám, no. Nebo okurko znám. Okurko znám, what the fuck. Ach jo. Pokud tady vyrageuju, tak vám se zlepší nálada, mně se zhorší. Ale vlastně vás je tady oproti mě daleko víc, takže budu daleko radši, když já vám zvednu náladu, než když já si jenom zkazím. Rozejte, ať tam máme co nejvíc lajčíků a followerů. Ať je vás tady tam aspoň tisícovka. To byla bomba, tyjo. Ono tam je teprve zatím necelých 200, jo, ale okej. Okay. Já už to zase trošičku přeháním. Chuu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